Ahojky, já vás moc zdravím. Máme tady další vzkazík od osoby, se kterou nemůžeme být z nějakého důvodu v kontaktu. Já vlastně tady tohle natáčím z toho důvodu, protože kolikrát člověk nemůže být v kontaktu s někým, s kým by chtěl být v kontaktu. A hlavně, protože nám vždycky v tom brání různý vzorce chování, ve kterých jsme třeba vyrostli, rodinný vzorce, a i vlastně různý znamení. Tam těch vlivů je neskutečně moc ze všech stran. Kolikrát naše hlava, naše vlastní ego, protože jste se třeba pohádali a teďka ani jeden nevíte, jak máte začít. Jo? Je to prostě na vícero úrovních a ta duše, ten člověk třeba má něco v sobě, chtěl by něco říct, z nějakého důvodu nemůže. Takže proto jsem vlastně vytvořila tady ty vzkazíky, jsem vlastně namalovala a stále dodělávám, stále dopisuju, co vlastně ten člověk by chtěl zkázat, protože kolikrát, když, i když to uslyšíme, tak se nám uleví. Uleví se nám a můžeme si ty věci začít zpracovávat, protože vždycky je to o nás samotných, nikdy to není o tom druhým, ale vždycky je to jenom o nás. A můžeme s tím začít prostě pracovat a my můžeme v tom svém životě jít třeba díky tomu dál, zase se někam posunout a už nestát na tom v uvozovkách třeba jakoby mrtvým bodě. Tak. To je asi vše, co jsem chtěla říct. Zase si můžete vybrat balíček číslo 1, 2, 3. Všechny tady ty orgonity, které vidíte, je to moje vlastní tvorba. Můžete si koupit na e-shopu. Pod videem vždycky jsou prokliky. Jinak já, pokud mě ještě teda neznáte, tak jsem duhová Tami, vlastním jménem Lenka Tami Cardová. Bydlím kousek od Brna v malé dědince. Mám tady ateliér, maluju vlastně obrazy energetický, ale je to všeho druh, všechno možný vlastně podle pocitu malu, takže kdo chcete a máte zájem, určitě se můžete podívat. Vyrábím i reprodukce určitých obrazů, vytvářím právě i ty orgonity a záložky, trička, je toho tam fakt hodně na tom e-shopu, takže kdo chcete, tak se podívejte. No a kdo máte vybráno, tak teda takhle, já půjdu otáčet, takže kdo ještě nemáte vybráno, tady z těch tří hromádek, tak si to stopněte a já jdu na to. Ahojky, já tady vítám balíček číslo 1, jdeme hnedka na to. Takže balíček číslo 1 provází takovýhle krásný amulet. A hlavní karta, která tady to provází celý, je touha. Touha, a tady na té kartě je namalovaný okno a pod oknem jsou stopy. Jako kdyby touha stát za oknem a dívat se do toho okna, co ten člověk třeba dělá. Dívat se prostě, vnímat ho. Ale necháme se překvapit, máme tady kartičky, vzkazíky. Máme tady karty. Chybíš mi. Nebyla jsi moje priorita. Když bych se změnil, musel bych změnit celý život a na to si už připadám starý. Nechci se tě nikdy vzdát. Pokračuj. Své pocity a vášeň k tobě se snažím zahnat prací. Myslím na tebe. Sním o tobě. Máš to stejně? Pak je tady karta zesílení na kartu chtěl jsem si prostě jen užívat. Jako kdyby ze začátku to bylo fakt jenom tady o tomhle. Občas, když mám čas se zadumat, si říkám, jak jsem mohl mít takové štěstí. Radost. Přijdu za tebou a řeknu ti, co cítím. Chci moc přijít za tebou a říct ti, co cítím. Nedokáži své pocity projevit. Neumím se změnit a vlastně nevím, jestli chci. Chtěl jsem si prostě jen užívat, to už jsme tady jednou, protože jsem to říkala, skrz to zesílení. Pak je tady další karta zesílení na pořád cítím tvoji vůni. Toužím po tobě. Mrzí mě, že jsem k tobě nebyl upřímný. Nechci si už ubližovat. Neumím se vyrovnat s minulostí. Dáme
tady ten balíček hodně působí, že ten člověk je zase v rozporu. On na jednu stranu by chtěl přijít, protože tady máme dvakrát kartu, že chce přijít a říct, co cítí. Potom tady hnedka má vlastně kartu, že nedokáže své city projevit. A je tady i, že neví a neumí se změnit, neví, jakým způsobem a jak se vyrovnat s minulostí. A z nějakého důvodu už si připadá starý, jakože už prostě, už starý, že nevím, jestli je fyzicky starý, anebo jakoby mentálně, ale jako přijde mě nějakým způsobem unavený. A na mě to tady působí, že v začátku si fakt chtěl jenom užívat, akorát, že se do toho trošku asi ne zamotal, ale vyvinulo se to u něho v něco víc. No. Dál už do toho nebudu vstupovat, každý si tam najdete ty svoje pro svoje vzkazíky, svoje vlastně napojení, protože vás to určitě oslovilo nějakým způsobem. A je tady ta karta touhy, což je pro mě neuvěřitelná karta jít za tím člověkem, ale že ten člověk se bojí. A na jednu stranu by neskutečně moc chtěl, ale je jak kdyby zamrzlej. Mám takový pocit zmrznutí u toho okna, že je schopný se dívat do toho okna, co děláte, ale není schopný už na to okno zaťukat. I když by hrozně moc chtěl, i když fakt jako cítím, že by chtěl, tam je taková ta touha vnitřní. I kdyby mohl, tak se rozběhne. Ale něco mu brání. Něco v něm mu prostě brání. Takže já věřím, že vám to nějakým způsobem pomohlo. A těším se na příště. Zatím mějte se. Ahojky, já tady vítám balíče číslo 2. Balíče číslo 2 provází tady tahle pyramida. Tahle pyramida jehlan. Je to o otevření srdce. Tak. Jako hlavní kartu tady máme kartu kontaktu, akorát, že je otočená. Takže spíš bych řekla, že je to bez kontaktu. Absolutně bez kontaktu. Ale jdeme si přečíst vzkazíky a uvidíme. Tak. Přemýšlíš nad námi? Přemýšlíš o mně? Moc rád bych od tebe dostal novou šanci. Dáš mi ji, prosím? Promiň, je v tom někdo další. Chci moc přijít za tebou a říct ti, co cítím. Cítím od tebe tlak. Nedokáži své pocity projevit. Radost. Své pocity a vášeň k tobě se snažím zahnat prací. Nechci si už ubližovat. Mrzí mě, že jsem k tobě nebyl upřímný. Chybíš mi. Když bych se změnil, musel bych změnit celý život. A na to už si připadám starý. Představuji si, jaké by to bylo, kdyby jsem se tehdy rozhodl jinak. Jsi úžasná, ale bojím se, že bych ti nestačil. Jsem už starý. Myslím na tebe, sním o tobě. Máš to stejně? Změnil jsem se, už jsem jiný. Nechci se tě vzdát. Půjde vše ještě napravit? Nebudu se omlouvat. Cokoliv mi tě připomíná, nevím, jestli ten tlak vydržím. Tady to na mě hodně působí, ten vzkazík o... Je tady totiž dvakrát, když jsem míchala tady ten vzkazík, tak mě vypadla karta, pro mě je v tom někdo další. Jako kdyby je tam ještě v tom někdo jiný, akorát, že ten, kdo tam je, tak tam ten člověk, u něho ty city nemá. Ty city jsou u vás. Z nějakého důvodu se někdy rozhodlo zřejmě pro někoho jiného. A
teď to na mě působí, že toho začíná litovat a z nějakého důvodu prostě neví, akorát, že přijde si starý, bere, že by se musel změnit a že už by vám z nějakého důvodu nestačil nebo nestačila, záleží, jestli je to muž nebo žena, to už si potom otočte, jak to budete potřebovat. A je tady dvakrát, jestli nad tím člověkem přemýšlíte, jestli přemýšlíte o vás dvou, ale je tady karta zesílení na nebudu se omlouvat, jak kdyby tam došlo k něčemu, co prostě ten člověk cítí ten tlak, že vy byste zřejmě chtěla nějakou omluvu, ale on se omlouvat určitě nechce. To je to, co z toho cítím. Dál už si to sami se svým pocitem srovnejte. Jenom ta karta toho kontaktu je otočená, takže opravdu mám pocit, že tady je to bez kontaktu. Pokud ten člověk překoná tady ty věci, tak do toho kontaktu z nějakého určitě asi půjde. Ale je to o otevření se, otevření toho srdce. Zatím ten člověk je hodně v hlavě a zatím nad tím hodně přemýšlí. A je to takový, jo, ne, cítím hodně hlavu. Takže jo, tohle jsou teďka momentální vzkazíky s momentální energií, co ten člověk, se kterým nejste v kontaktu, cítí, prožívá. A já se budu těšit na další vzkazíky. Mějte se zatím. Ahoj. Já tady zdravím balíček číslo 3. Všichni, co jste si vybrali trojku, tak jste si vybrali vlastně zároveň i tuhle pyramidu. A je to pyramida hodně o vztazích, je to hodně vztahová pyramida, protože tady máme oranžovou, červenou, žlutou, oranžová je druhá čakra, což jsou přímo vztahy, červená je první čakra, což je ukotvení do matky země, je to hodně o té ženskosti, o té ženské energii, ale zároveň o tom ukotvení se, vědět, kdo jsem. A žlutá barva je zase solar plexus, což je třetí čakra a to je vyrovnávání, jako kdyby říct, teďka mi to vypadlo, když je oslabená, máme strach. Takže když ji doplníme, tak vlastně ty strachy odejdou. Balíček číslo 3 provází karta bolesti. To je jakoby hlavní karta. Takže něco se tady hodně stalo, jsou tady 4 meče. Nebyla to a zřejmě příjemná situace. Jdeme na kartičky. Promiň, nevěděl jsem, že ti to ubližuje. Přijdu za tebou a řeknu ti, co cítím. Pokračuj. Můj život je teď složitý. Asi nemám kapacitu teď řešit něco jiného. Můj život je jeden velký zmatek a omyl. Věděl jsem, že ti to ubližuje, ale nedokázal jsem se změnit. Nechci se omlouvat. Přijmeš pozvání na kávu? Tajně se dívám, co zrovna děláš. Sociální sítě. Ta dálka mě ubíjí. Kdybych mohl, hned bych za tebou přijel a obejmul tě. Čekám na správný čas. I kdyby jsme spolu nebyli, už nikdy nepotkám tak úžasnou ženu. Chybíš, ale co s tím, nevím. Bylo mě s tebou dobře, ale můj život byl přednější. Vážím si tvé starostlivosti. Jsi pro mě nejdůležitější člověk na celém světě. I když to možná nedávám najevo. Přemýšlíš nad námi? Přemýšlíš o mně? Tady karta radosti. Nechci si už ubližovat. Představuji si, jaké by to bylo, kdyby jsem se tehdy rozhodl jinak. A tady toho člověka mám pocit, že ho hodně věcí hodně mrzí.
Na jednu stranu tady říká, že teda nevěděl, že vám to ubližuje, na druhou stranu, že to věděl, ale nedokázal se změnit, takže ono je to tak nějak asi mezi tím, vzhledem k tomu, že je to i kolektivní, tak ono. Vždycky ta pravda, nebo vždycky to může být někde napůl, on to mohl vnitřně cítit, jenom si to třeba nepřiznal v hlavě. Určitě přemýšlí nad nějakou akcí, nad nějakým, že by vás třeba pozval na tu kávu, ale já tady z toho hodně cítím, že ten člověk ví, že vám ublížil a je hodně stažený sám v sobě, protože on sám vlastně neví, protože on sám má celkem hodně velký zmatek v tom životě, na mě to tak nějak jako působí tady tohle. A i když už teda asi na hodně věcí přišel a dospěl k nějakému závěru, že už sám sobě nechce ubližovat, tak stejně nějakým způsobem se to pořád děje. Tady z tohohle balíčku to tak cítím, tak to nějak vnímám. Proto je tady možná i ta vztahová pyramida vlastně, aby vy, kdo se tady na ten balíček díváte, jste si srovnali sami sebe a začali se sami léčit za sebe. Což je vlastně, to je, od toho tady ty balíčky vlastně i jsou, aby jsme aby nám to dalo nějaký uvolnění a nějaký klid, že třeba ten člověk si i nějaké věci uvědomuje, i když třeba nejsme v kontaktu, taková ta nějaká úleva, aby vlastně nastala, aby jsme mohli pracovat sami se sebou dál a mohli jít dál sami na té cestě. Takže já vám přeju, abyste pokud možno šli tu svou vlastní cestu co nejlíp, co to půjde. A mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!